Takže vážení diváci, já vás vítám u dalšího 5. dílu z našeho let's play na hru South Park: The Stick of Truth, a.k.a. The Stick of Truth, a.k.a. hra, ve který hrajeme za žida, který je černý, vypadá jako pedofilní elf, který je v pubertě. Jo, tolik a.k.a. to jste ještě neviděli, že jo? Každopádně dneska začíná noc, takže drž hubu, já vím. Takže dneska budeme obchodovat se svým zadkem a budeme objevovat mimozemské technologie. Jdeme na to. Jinak dneska to bude trošku kratší, protože potřebuju tak trošku za půl hodiny někam jet, takže jo, nebude to tak rychlý. Teda rychlý, tak dlouhý, jako třeba minulej nebo předminulej nebo úplně ten první part. Já se tím, že jim vůbec není divný, ty vole, že takový malý pedofil tady jim běhá po baráku. No to je jedno, jdem do postele. To je hlavní věc. Doufám, že dneska bude to, co myslím. Good night, little man. I hope you're as happy as we are. Everything is going to be better now that we're in this quiet little mountain town. I'm having the dream again. Okay, this is dreaming. What's happening? Oh, Jesus! Jesus Christ! Oh, can we try the big silver one again? Oh! Tak super, musíme teda mačkat. Jak jste si všimli, tak jsme na mimozemské lodi, kde nám tady stykají do zadku obrovský černý torpéda. Jo, South Park v kostce. Nechtěl bych. Ten obrázek tady. Tak se to do toho kluka leze, to mě zajímalo. Yeah, it's a pain, but this is the kind of stuff you put up with living in a remote little mountain town. At least we don't have to deal with traffic. Hey, you broke free! Kid, you have an incredible control of your asshole. Get me loose too! Jasně, tady pan Marsch si to dal by se říct ušífa. Wow, look at that! You must have broke off part of the probe. I'm surrounded by some kind of force field. Go find a way to shut it off. Jeden ze strany. No. Ale, pane Marsch. Já vás osvobodím, jo? No to bude zítra bolet, jako to určitě. Fuj. I malí predátoři. Teda, ne, terminátoři? Ne, tak ne. To jsou spíš alieni. Tak, zapneme tady tyhle. Říkám, mi to ještě strkali ty vole, ty sondy. Ježiši. Počkej, já bych potřeboval. Jo, aha, já nemůžu. Tak nazdar, Marši, ahoj. Uvidíme se doma. Takže, jak jste viděli, tak každou noc se stane něco zajímavého. Tuhle noc to nebylo to na hezký. Kladívko, šup. To nebylo zrovna nejhezčí, protože jsme dostali sondu do análu. Jo, stávají se i horší věci. Nejenom tohle. Těch věcí je mnohem víc, ale to je jedno. No, dobře, nebudeme tady řešit to. Jo, nahráváme. To je fakt, že jsi sám a musíš najít cestu pryč. Jo, já potřebuji taky najít cestu pryč, která je Přímo tady. Ahoj, ahoj a do hajzlu. Se budu bránit. Sakra. Mají mimozemské zbraně, to nevdám. Mu mu mu. Tak. Jsou kraví lidé, takzvaní. A mají štíty. To není moc jako dobrý. Každopádně mají málo životů, což teda je docela fajn. A když si tady dáme tady tuto abilitku, tak to bude super. Jaká nesmírná medicína, Ježíši Kriste, vy jste kokoti. Oši, mě začíná to slušně srát, hele. Dobře, chtěl jsi to, máš to mít. Sakra, jsem asi měl ten lehký útok. A hajzle jeden, pojď sem. Uvidíme, kdo z koho. Ale jako jo, docela mu ubírám. Chudák. Teda s mimozemštěnama nesympatizuju, ale tyhle jsou taky docela dloustomilí. Takový jednoduchý. Mimozemský paperskomet, hovno. Můj mimozemský paperskomet, kde je, tady je. 85, to je hustý. Udeří celou řadu nepřátel, tak to je hustý, to chci. To chci domů. Vaši. Kdo mi to koupí na Vánoce. Počkej, ignoruje 5 brnění, toto si dáme, tak. Vaši. Já vás tady lehce okradu. A jdeme sem, ne? Číkám, mám drajit. Pomocí mimozemské sondy aktivují modré bezpečnostní panely. Takhle? Jo, takhle, to je hustý. Co si nepamatuju, že jsem to dělal někdy. Tak, hele, tam jsou nějací, ježiši, to jsou nějaký skopčáci, ne? Dobře, radši, lepší se neptát někdy. Ale co je tady nějaký zase záznam? Co poslechnem? No to bys asi měl nějak přežít, no, to by dávalo smysl. Ale, teďka budeme teda semka asi. Sem, a tady si pamatuju, že je takový triček, že tady teďka vycucne. Mu. Třeba víc, co bych nechtěl, kámo. Tak, hele. Už vás bude jeden. Mu. A to vás zbraň září. Nebo pravý tlačítko, nebo V prdeš. Co to bylo? Ty vole, to bylo veliký. Nebo veliký, kurva, jsem to právě řekl. Chlapče, ty jsi v řiti totálně. Jak teďka sejmu, těm rekt, tohle holí. No je to takový pomalejší, to se musí nechat, ale to je hlavně tím, že já jsem taky takový trošku pomalejší. Tak, no si tady vezmu nějaké věci. Ale, tady to nemůžu aktivovat, ne? Dobře. Tak, dál. No jedem. Ale už si mi to odemčilo, to je super. Dobře, zkusím další ovládací panel, jo. Ale tady jsou schody do nebe. Když to je žebřík. Geniální. No myslím, že ty jsi magor docela dost, takže ono už je nějaký Filery, nebo co to bylo, Fitery, ne, já jsem to nepřečet. Asi už to trošku jedno. Tak, spadneme semka. Šup, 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 šupí to presto. A počkej, počkej, počkej. Počkej, počkej, počkej. Já se musím nějak dostat semka nahoru. A tady tohle by mohlo vychladnout. Ne, počkej, tady je tenhle. Jo, jasně, já už to chápu. Musím dělat toto. Tady to šoupnout, toto šoupnout sem. Díky čemu se šoupnu sem. Díky čemu už půjdu sem. No pojď. Ne, tak ne. A díky tomu jsem tady, super, to jsem chtěl vědět, přesně. Tak jdem si s ním zabojovat trošku, ať už jsou trošku jináčí, jsou tak nějaký policajti. Krabí policajti, je super. Tak, dobrý. Bylo to slabší, ale i tak to bylo docela dobrý. Vesmírný taser, ty kráv, ten mi dal. Ten má co? Ten má odrážení, anebo... Teď nevím. Šky. Co tady toto? Nevím, je mi to jedno. Ne, určitě to vypadá tak. A, to zkusím tady toho. Jo, ten má uhýbání, aha. To bylo ono. A to hajzlu, jsme v řítí, on teďka na mě půjde, že jo? Ne. Aha, má uhýbání, jasně, pořád hajzlo. Au, já jsem v prdeli. Já jsem umřel. Ti dám mumumu, ty. Mumi 101, vole. Tak znova. Takže šup sem, šup tam. Tak, dej to aktivovat. Jsem trošku podcenil situaci, ale já jsem strašný hovado, já se nedokážu vlečit a žádný hře nepoužívám třeba možnost obrany a takový sračky, prostě mě to nějak nebaví. Nevím proč, vždycky když jedu, tak nikdy neléčit nic. Prostě těžké jolo. A hele, chlapče. No, to jsem posral trošku, dobře. Beru. Jasně, když mají toto, tak já nemůžu s ním nic dělat. To znamená, že si musím dobít manu. Teda manu. Síla, zasílení, léčivý lektvar, co je tady toto PP, co PP? Nemám nic na PP, mana, hojový lektvar, many. Co přidává PP, lektvar, jo to je síla, jasně. To je teda síla jako prase, hoši. Tak, hodíme se na toto teda. Jo, tráně docela zabírá, není to špatný, čekal jsem, že to bude horší. Opět máme Nemo jako prase, takže to možná bude trošku slyšet. Tak, šup. A jo, docela to jako... Třeba jim to ubírá tolik. Já jsem viděl, že to bude na tom 5. levelu, jak to bude docela dost dobrý, ale ty vole, že až takhle. To je dobrý, to bychom měli. Tak, tady ten ovládací panel budu hádat, že bude sloužit k tomu... Ne, nebude sloužit i k tomuhle. A ten další panel bude sloužit tomu, k čemu mi potřeba sloužil. Jo, to bude hustý. Jdeme na to. Tak. Au. Co to dává slušný rekt? Co to kurva? Kurva, co to je? Jo, dobrý, už to jde normálně. Ty vole. To bych, víte, co bych nechtěl. dostat od obřího dilda takhle naloženo, ty vole, fuj. Cokoliv, ale jen tohle ne, ty vole. Ještě to jako mě radí, vole. Ale kdyby se mu to ještě líbilo, hajzlovi. Já mu dám. Stej užívat to, že mu... Ty krávo, co to je? No, jako docela mu to šouplo nějaký damage, no, ale jako nic. Nic závažného. Dobře. Ty krávo, mozemský šéf bezpečnosti, ať mám takovou bezpečnost. Teď je zrektím, dívej na to. Ale jo, dějte se teď, teďka se provedu. To je úžasný, to bude. Klikněme tlačítkem, když se dráty dotknou, jasně. Hoši, víte, co bych nechtěl? Do prdele. Léčivý lektovár, veliký. Tady budu hodně potřebovat léčit. Tady už to vidím, že tady to nebude hezký. Každopádně toto využiju. To se určitě bude hodit. A pak to použiju ještě na toho šéfa bezpečnosti, protože to je takový hajzl. Au. Au. Škyta je znova. Velký léčivý lektvár, protože jak vidím, tak to bude asi hodně potřeba. A ty jsi na tom jak? Ty jsi na tom docela... Jako, dobrý. Au. Schopnost snížená, jo. Čekaj, já si dobiju sílu. Čiže vznikne toto, čímž budu moct tě sejmout tady tímhle stylem. A díky tomu začneš hořet, to znamená, že... Ty vole, ne, dobrý. Dobrý, jsem se bál, ty vole, že mě sejme takovým stylem, že to až hezky nebude. Je, teďka. To jsem nechtěl, kurva. A jo, teďka už dorazíme, to je dobrý, to je dobrý. Ani šéf bezpečnosti mimozemský na mě nemá, vole. Jo, takový jsem tvrdý. Tvrdý strýček, skrblík, tak. Super, jde na to. Jo, deaktivuju lodní alarmy. Cože? A my teďka sem? Asi jo. Vážně, Marši, vážně. Teď budeš zpívat, jo? Ale jsme v podpalubí. A woman trapped on this ship left an audio log about some papers she had left in an alien cabinet, and she told me the code was 776. That was kind of cool because I didn't know the code before that. Though when I opened the cabinet, there was only some kind of power up I didn't really need. Jsme byli na hovno. Nebezové, co s tím nesere. To je on, ukejte na něj. It's hajda. To je první nacista, který ho vidíme vlastně v tom let's play. Super. Omlsátský mozemský konspirátor. Vidíte, Arschule. Ten nabík, vole. To je, kdyby ho nabával fakt Hitler, ty vole. Jo, ten šule. Zpátky do školy? Něco takovýho? Au. Sadně mlátit, sakra, tu posranou. Sajda Freide. Tak. Ty vole. A bude to už jenom horší a horší, vážení diváci. Už to jenom bude horší a horší, až to bude úplně v prdeli. Tak, hlusácký ozenský konspirátor brzo bude mrtvej, protože konspirační teorie nikdo nemá rád, že jo? Sajta Freide, jasně. Nakopnout, ty vole. Nechal stej. Let's play. Hruba. Se můžeme na streamech. 36, jo, tak málo, to si děláš srandu. Nebři, hajzle. asi nebyl nejlepší nápad, no má asi 78, což jako... Což jako je docela dost, na, co se týče obrany. Takže já bych na něho dal asi pěst plná hněvu. Drž pravé tlačítko. Jo, to bude stačit. Tak, a teď? Teď můžu jenom šoupnout jednu cvičnou a je to. A šupti tam, hele jednu. Vole, já jsem nechtěl toto. Já nevím proč, ale prostě mě to najednou... No, myslím. Najednou přepla ten normální útok, což teda není to nejlepší, jako. Jsem tě dal celou dobu úplně jinačí. Alobalový klobouk jsme dostali, to je super, to si zkusím. Počkej, alobalový klobouk. A asi nemám žádný toto, že? Hosty. Útoky zbraní, se větší poškození a... Třeba to, no, to vyšlo, ale vlastně on mimo to vyštěl, chteme na hovno, tady toto chci. Mimozenský oblek, který blokuje dva údery na začátku boje. A to bude lepší pořád. A přidá jedno PP, když zablokuješ útok. Ale to se hodí, to není špatný. Tady mám něco novýho, nemám, škoda, škoda, tak. Použité stříkačky, že si k tomu to byl feťák. Dobrý, tak tady asi už nic zajímavého není, řekl bych. Tak nějak jako to usuzuju. A já buď máme jít semka, že si bude dát smysl. Jo, zemská sonda jako zbraň, to beru. A to je tady. To je krutý. Ano. Ty vole, zemskou sondu tu musím mít. S tou jsem hrál, co si pamatuju, tak hodně dlouho. Že to také hnědá, taková jako. Jo, my jsme ještě pro Marši, ježiši. Chuj se neměl ani sám osvobodit, to je strašný fakt, co to. Tak, dobrý, jdem tam. A jo, jdem domů, hele, Marši. Co? Tak, dobrý. Ještě? Kdyby to bylo takhle jednoduchý, normálně se třeba dá aktivování bomby, tak se Salamem na tom streamu s... Kdyby takhle to bylo jednoduchý, jak na tom streamu se Salamem jsme dělali, když jsme hráli Keep Talking and Nobody Explode, tak to nikdy nebouchne. Třeba na to v 90% těch případů bouchlo, a což je dobrý samozřejmě. Tak, co je tady? Odemkneme to. Odevřem. Asi jeden výtahem do prdele. Šc, tak. Jinak, pomaličku se blížíme ke konci, už natáčím nějakou dobu. Teď jsou všechny ty. Ale čím po komončách, počkej, to si vezmu. To jsem ani se neviděl předtím nikdy. Teď co za čím po komona? Broukobot, hafo. Tak to jo. A do hejzlu. No. Jeden pilot. Co to je? Obraný terminál? Co to do prdele? Hoši, to zase nedomluví, takovýhle high-tech zbraně, jo? Hele. Vlastně obraný terminál. Jo, počkej, ono je to léčí, asi budu hádat. Jo, ono je to imunní proti tomu, jasně. Ty vole. Ježiši Kriste, hoši, mě starete dost slušně. Tak počkat, jinak to uděláme. Uděláme lehčí elektvár nejdřív. A teďka, počkej, teďka bych to udělal s tímhle. Ouch. A teďka vás jenom hoši, jo? Hele, ty krávo, takový damage, no to bych teda neřekl, že dokážu. No, teďka hlavně se musím nějakou tu manu vzít. Počkej, to je tady. Ne, manu. Životy, ježiši. Už myslím na manu. Tak tebe trošku vezmu. Nejdřív měl si zabít jednoho, ale... No. Ježiši, víš, co bych nechtěl? Uplejce na videu. A na streamu to je něco jiného, ale to je jedno. Tak hele, ten bude hořet, znamená o tohle postaráno, dalo by se říct. Ty král, jsme blízko smrti a to není dobře. To vůbec není dobrý. Tak, dobrý. Ty chcípně, prosím tě, na smrt, jo? Hele, ten už to zabalil, to je dobrý. Jo, ten taky, je to dobrý, dali jsme to. Yes? At what location? How many people in the town? Get in there and cover it up. This could change everything. Get everyone moving. We've got another UFO crash. Úroveň 6 odemčena, super. Nicméně, vážení diváci, pokud se vám tenhle díl líbil, jakože já doufám pevně, že ano, toto budou moje nové schopnosti, což bylo elektroidná bradavky. Tak jestli vám tenhle díl líbil, tak se nechte like a zase to vůbec zlobit nebudu. Další věc, kterou můžete zanechat, tak je třeba odběr, pokud nemáte. A jestli chcete, tak můžete dát nějaký komentář, vtipnej, nebo nějaký jiný, to záleží na vás. Takže jo, zatím se sama loučím tady z mého pokoje. Kde mám něco ve skladišti? Jo, mám hustý. Takže jo, zatím čau čau.